Hop. Doneseš mi to? Dones mi to. Já ti to zas hodím, pojď. No. Dones mi to, pojď. Tak, dej mi to. Šikulka. Já ti to zas hodím, jo? Jsi připravená? Hop. No, máš to. Tak pojď. Dones mi to. Pojď. No, honem. Tak, zase. Ty jsi šikulka. Hop. No, doneseš? Tak jo. Pojď, daj mi to, dej. Tak, hodná. Hop. To byl skokanec. Ještě mi to doneseš? Pojď, dones mi to. Mají. No pojď, onem. Pojď. Donoš mi to, a ti to zas hodím, jo? No. Doneseš mi to? No. Tak. Šikulka, hop. No, kde to je? Tam to není. No, kde pak to je? A už to máš. Tak mi to dones. Tak, dáš mi to. Tak, a hopiny. Teda. Doneseš mi to? Čič, pojď. Tak, hodná. Tak, a už tě nebudu zlobit, jo? Jsi hodná, šikulka. Ještě mi to neseš. Spadlo ti to. Tak já si to vezmu teda a ještě udělám na hopiny. Tak. Ještě chceš hodit? Zjistím hraj, no, dobrý.